To je jenom jedna vrstva. My vás ošetříme a pak budeme řešit dál věci. Ukažte mi tu ruku. Natáhněte ty prsty. Děkuji vám. Ne, nechci dát do hrobu. Seďte, nebuďte agresivní. Seďte, nikam nepojedete. Sedněte si. Záchranka vás neodveze, ale přijede doktor. A koukne na vás, jo. Jestli je všechno v pořádku.